I pro spolužáky ve škole jsem byl ten hokejista. Pro některé samozřejmě hokejka, ale do očí mi to nikdo neřekl. Ale víte, jak se říká, že člověk míní a Bůh mění? Tak v mém případě se až moc brzy ukázalo, že Bůh se mnou měl úplně jiné plány. Asi mě nechtěl vidět na ledě s bruslemi a hokejkou a nechtěl ani, abych se někde na kempu v zámoří bifloval angličtinu. Místo toho mi už nalajnoval docela jiné hřiště. Diagnóza rakovina varlat. Ta knížka je vlastně jakoby zdarma. Je to krátký, tak aby, když si to položíte k záchodu, tak za ten týden to třeba stihnete jako je projít. A cílem vlastně ty naše knížky je to, co jsme vlastně tady vám mohli říct, tak nedokážeme jako říct tolika lidem. Takže asi to představte a bude se vám to líbit třeba, tak to posunte dál někomu, kdo vlastně tuhle přednášku jako neměl k dispozici.